Ahoj děti, dnes si zopakujeme větu jednoduchou a souvětí. Vy už víte, že projev se skládá z vět, ať už je to ústní projev nebo písemný projev. Věty mohou být jednoduché nebo souvětí. Věta jednoduchá má vždy jen jedno sloveso ve tvaru určitém. Máme tu příklad. Soňa našla blýskavý kamínek. Našla je sloveso, je tu jen jedno sloveso, tedy je to věta jednoduchá. Souvětí vzniká spojením více jednoduchých vět, proto obsahuje také více sloves v určitém tvaru, podle toho, kolik vět se do souvětí spojilo. Opět tu máme příklad. Soňa našla blýskavý kamínek a dala ho Jirkovi, který měl velkou radost. Je to souvětí, které se skládá ze tří vět. Tři věty jsou tam proto, protože jsou tam také tři slovesa. Našla, dala, měl. Věty v souvětí bývají zpravidla spojeny spojovacími výrazy. Nejčastěji jsou to spojky a, i, ani, ale, nebo, že, je jich mnohem víc, nebo. Spojovací výraz může tvořit zájmeno, kdo, co, který, jenž, anebo může to být příslovce, kdy, kde, odkud a tak dále. Před většinou spojovacích výrazů se píše čárka. My si jenom budeme pamatovat, že před spojkami a, i, ani obvykle čárku nepíšeme. Když se tam čárka píše, se budete učit až ve vyšším ročníku. Některé věty jsou v souvětích odděleny jen čárkou bez spojovacího výrazu. Máme tu opět příklad. Dnes má být krásně, deštník si neberu. První věta, druhá věta, spojovací výraz chybí a věty jsou oddělené pouze čárkou. Nyní tu máme pár souvětí a zkusíme si ke každému souvětí napsat větný vzorec. Lenka si přinesla knížku a četla si. Nejdříve najdeme slovesa. Co dělala Lenka? Přinesla si první sloveso, četla si druhé sloveso. Je to tedy souvětí, které se skládá ze dvou vět. Nejdříve V. Jedna, spojovací výraz a hned zatím V2. Větu zakončíme tečkou. Další souvětí. Petr volal na Aničku, že k ní dnes přijde. Sloveso. Co dělá Petr? Volal, že k ní dnes přijde. Přijde druhé sloveso. Tedy píšeme V1, čárka a spojovací výraz spojka, že? A V2. Větu opět ukončíme tečkou. Jdeme na další větu. Marek se usmíval, protože se mu diktát podařil. Usmíval se první sloveso. Podařil se druhé sloveso, tedy opět souvětí, které se skládá ze dvou vět. V1, čárka, spojovací výraz, protože. A V2, tečka. Předposlední souvětí. Oblékl jsem si nový svetr, který jsem dostal k svátku. První sloveso. Oblékl jsem si. Dostal jsem. Opět dvě slovesa. Věty jsou spojené čárkou nebo rozdělené čárkou a spojovací výraz který. Tedy píšeme V1, čárka který, V2 a ukončíme tečkou. Poslední souvětí. Když začalo pršet, utíkali jsme domů. Tohle souvětí
nám začíná spojovacím výrazem, když je věty jsou rozdělené čárkou. Podíváme se na slovesa. V první větě začalo a ve druhé větě utíkali jsme. Tedy, když ve jedna čárka ve dva. Zakončíme tečkou. Hezký den!